Vážení přátelé, vás vítám u dalšího rozbalovacího koutku a pozor, tram tadada, je to 60. rozbalovací koutek. V němž si rozbalíme opět hru pro Xbox One, konkrétně Mirror's Edge Catalyst, který jsem nedávno recenzoval pro Replay. Vidíte tady sami, že to opět promotional copy, not for resale. A popravdě řečeno vám mohu říct, že já jsem z téhle hry lehce zklamán, protože Mirror's Edge jednička mě bavila. Konec konců jste se mohli všichni podívat na, na Letem světem, který jsem z této hry připravil. A jednička mě skutečně bavila, tak jsem měl od dvojky, víte, jak to myslím, poměrně velká očekávání, ale nakonec mě to docela zklamalo. Ten příběh byl plítkej, předvídatelný, ve své podstatě to bylo furt o tom samým dokola, což mi teda jako nevadilo, jo? To mi nevadilo, ale spíš mi vadilo to, že vlastně ty postavy stály za hovno a třeba, že tam byl takový RPG systém, díky němuž jste vlastně většinu schopností, které Fate měla v průběhu celého prvního dílu, tak jste jakoby zapomněli a postupně jste si je odemykali. Byl tam otevřený svět, který stál úplně za prd, protože byl úplně prázdný a v podstatě jenom fungoval jako taková výplň mezi jednotlivýma misema, byl úplně prázdný a všechny NPCčka tam jenom stály a čekali, až vám budou moct dát misi. Jinak tam nebylo vůbec nic, nepřátelé nebo tak. Ne. Ty se tam zjevili, až když jste byli v misi. Takže jako, hele, Původně jsem ji chtěl i natáčet, ale vzhledem k tomu všemu, co jsem teďka vyjmenoval, tak jakože taky Co tu máme dál? Fight oppression. Claim your freedom. Nezaostřuje to. Explore the massive city of glass. No, masivní city of glass to sice je, ale je to teda bleh city of glass. A samozřejmě zažijte vzestup Fate, která na začátku je ve vězení. Tun, spoiler. No a podobně jako u WWE 2K16, vevnitř toho fakt moc není DVDčko, manuál je na tom DVDčku a to je vlastně všechno. Takže to je asi tak všechno, co bych vám v tomhle rozbalovacím koutku řekl. Je docela úspěch, člověče, že už je to 60. díl. To je docela hezký. To by člověk ani neřekl. No nicméně, já se budu těšit u nějakého dalšího naschledanou u toho rozbalovacího koutku, případně u nějakého dalšího videa. Možná natočím, hele, pokud by byl zájem, tak třeba aspoň nějakou ukázku z nějaké mise. To bych mohl, to je pravda, ale celé playthrough nebo letem světem, popravdě řečeno budu rád, jestli to vůbec dohraju. Jestli se k tomu vůbec někdy vrátím. Takže asi tak. Takže se mějte fanfárově a naschledanou.